Takže zdravím vás, má pana, vítejte u dnešního videa. A když jste podle názvu tohle videa mohli poznat, tak je to tu konečně nová season po 3 měsících zase a v dnešním videu se podíváme na nový Battle Pass. Určitě očekávejte teďka hodně videí z nový season, se budeme nová season, takže určitě bude vidět tenhle Battle Pass, určitě budou videa z nových lokací, co je všechno novýho, nových zbraních, první Venjo, jaká je Victoria Umbrella, takže se určitě to je odběr. Zapněte si zvoneček, protože videa vychází každý den v 15:00 a já si myslím, že to musíme nějak protahovat, jdem se rovnou na to podívat. Takže první je samozřejmě, si musíme nejdřív koupit, samozřejmě na Support Creator Boost Band, jestli mě chcete podpořit, budu si toho moc vážit. A Battle Pass by měl být tady dole, takže tak, nebudu si kupovat týry, koupím prostě obyčejně Battle Pass. Boom! Let's go! Okay, takže tohle asi první týrek, tak hádám. Battle Pass je trochu jiný tuhle season, hej. Je to tady trošku jinak, jo, nevím, jestli se v tom zorientuju, snad jo. Takže, tady se kupujou levely, tady tohle by měl být teda hlavní Battle Pass, jestli to chápu. Máte vlastně jakoby týry, který dáte za XPčka, za to máte vždycky 5 hvězdiček. Pak tady máte ten základní vlastně skin, což bylo něco jak byla, když byla zatopená mapa, jak jste měli tu holku, tak tady si vlastně za nějaký ty, nevím co to je, jo, za nějaký artefakty, co budete sbírat na mapě, tak si pak ten skin můžete různě měnit. Takže to si myslím, že je zajímavý, můžete si tady toho mimozemšťana udělat různý styly, různé barvy, takže to je cool. A pak tady máme samozřejmě Superman, je v tomhle pásu, takže to pak asi přijdou nějaký challenge, nakládám si ten černý se vypadá hodně sick. Pak samozřejmě Fortnite crew a pak tady jsou zase nějaký bonusy, takže to zase budou nějaký speciální edit styly za nějaký určitý challenge. Jo, tady vidím jaký edit style na Ricka speciální. OK, takže, každopádně jdem na hlavní Battle Pass, jakož to takovej. Takže tady máme page 1. Jo, takže čím větší level v Battle Passu jste, který získáte za XPčka, tak tím víc za každý level dostanete hvězdičky. Takže vy máte tady vždycky page a tady musíte, jo, takže abyste odmítli další page, tak musíte získat level 10, anebo utratit, anebo se koupit 4 věci, jo. Takže vy si za hvězdičky kupujete věci. Takže já dám, že si můžete vymaxovat celý Battle Pass prostě tím, že budete mít co největší level, takže hraním. OK, takže tohle je teda ten tier 1 skin, který si můžete vylepšit, pak tady glider, backbling, OK, nějaký emote. Dejte si, jasně, brepy nějaký. Pak další stránka je tady ta týpka, jsem chtěl, tady ta týpka, tohle je hodně decent skin. Kytara jako, já jsem si myslel, že tohle bude právě backbling, tohle je pickaxe, OK. Takže pak zase tady za ty hvězdičky si kupujete V-bucksy, kolik je tady vůbec V-bucksů? Asi tohle je vždycky, co? To asi nemá co na ní počítat. OK, takže na další straně nějaký speciální edit style, nějaký emote. OK, něco mi to připomíná, to bude, možná to je z nějakého seriálu nebo něco a já to jenom neznám a můžete mi napsat do komentářů. Takže baťůžek, jasně, nějaký glider, akorát basic glider jenom z nějakého. Okay, tenhle skin, tenhle je za mě nejlepší skin z Battle Passu. Přemýšlel jsem, jestli si vám koupit ten tier 30, nakonec jsem se na to vykašlal, tohle je podle mě nejhezčí skin. Takže je tady k němu je nějaká sekerka, OK, zase glider. Každopádně tohle je za mě top skin určitě, jsem rád, že je na levelu 30 a ne na třeba 70. Joey, OK, tohle je nic moc, tohle mě připomíná ten skin Cable od Deadpoola, nevím v kolikátý byl season. Dual pick, jak se to mě nezajímá. A co je tohle? OK. Aha. Takže si to schápu, tak ten týpek je tahle holka akorát v převleku. Asi to chápu správně. What the fuck, OK, tohle moc to nechápu, každopádně tohle vypadá jako docela decent skin. Zase dual pickaxe, kámo, proč není všude spou ty dual pickaxe? Tak, OK, nějaký mimozemský glider, jasně. Tohle je pet, OK, petové byly petové mimo season? Myslím, že nebyly, myslím, že po dlouhý době jsou petové v betopásu. OK, nějaký pickaxe. Zig. OK, tak to vypadá, že bude skin zase přes celou obrazovku, what the fuck. Se ani nevleze kurva do toho betopasu, to C. Tak, Dr. Sloan, OK, tohle vypadá jako hodně dobrý skin. Co pak podívám ještě na té edit style, co má, takhle to vypadá dost decent. OK, nějaká katana, tohle se podle mě bude držet v jedné ruce, tenhle pickaxe. Podle mě se tenhle pickaxe bude držet v jedné ruce na 100 %, I guess, jako ta katana, že třeba toho Marvel skinu, OK, glider nějaké, já se nedívám tady malý věc, co přede mě moc nezajímá, každopádně pak chci spočítat ty V-bucksy, před mě přijde jich tady nějak hodně. OK, tak tenhle edit style teda úplně odporný na ní. Nějaký emote, se lehneš na lehátko, OK, nice, tak co tu máme dál, OK, takže nějaký styl na toho robota, nebo co to je, robot asi nejspíš. Tak pak tady máme Rick, samozřejmě Fortnite uzavřel spolupráci s Rick a Mortek, tak hádám nečekaně podle těch skinů. Máme tady Ricka na státním týru, je to stý týr, asi jo. Vypadá to, že to je maximální strana, že by to měl být. OK, vypadá docela decent, uvidíme jak bude vypadat in-game. OK, pak nějaký jeho pickaxe, wrap, nějaký emote. Jo a ten já asi hádám copyright. Má asi copyright hudbu. OK, chci spočítat ty V-bucksy, protože mě reálně zajímá, takže 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500. OK, ne, 1500, 1600, tak jak vždycky. OK, a tady máme... Jo, takže potřebujete 500 hvězdiček na všechno. Já si to tak hádám. OK, kolik to tady stojí? Jo, jasně, jo, takže normálně... Takže si koupíte vlastně jakoby 100 levelů a to vám dá full hvězdičky, abyste si otevřeli celý ten battle pass. OK. Jo, takže tady máte ten level, který získáte XPčkama a za každý level dáte 5 těch hvězdiček, hádám. Možná se to bude měnit, nevím. Ukáž ještě ty styly. Styly vypadají docela v pohodě. To je dobrý styl, tohle taky. OK, takhle. Tenhle skin je top, za mě tenhle skin je nejlepší. OK, tady je toxický, že bude zelený. A tady jsou nějaký stránky, co se otevřou až pak. OK. No já si myslím, že tenhle battle pass je good. Tenhle battle pass je podle mě good. Tenhle skin je jakž takž, tohle dobrý skin. Tohle je dobrý, to je ten stejný skin, tohle je taky dobrý skin. Tohle je dobrý skin a ten Rick je taky dobrý skin. Až na toho robota a na tady tohle, jsou to dobrý skiny. Myslím, tenhle battle pass je určitě lepší než ten minulý. Není to úplně top tier, ale je to určitě lepší než ten minulý, tak. Jo a tady máme všechny ty edit style, co si pak kupujete. Holy fuck. Zajímalo by mě, jestli si moc budete udělat jakoby, kolik možností chcete, anebo jakoby si budete moc otevřít jenom jednu z každého. To pak budu muset zjistit hraním. No nic, každopádně to by byl Battle Pass tohle season. Já si jdu teďka zahrát, jdu se podívat, jak to vypadá, natočit pro vás nějaký videjka, takže to bylo asi všechno. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete hodit like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa z této season. Díky moc, že jste se koukali a zatím čus.